Co vše víme o Adrianovi a Marinette? Je jejich láska skutečná a budou navždy spolu? No to si povíme v tomhle videu. Já jsem Martin a v dnešním příběhovém videu si popovídáme o Marinette a Adrianovi. Nejdříve si tu ale probereme Marinette a poté se vrhnu na Adriana. A na závěr videa si probereme jejich pouto, včetně vašich názorů právě na ně. No a já to nebudu zdržovat a jdeme na to. Marinette již od prvních sérií se zdá jako nemotorná dívka, která pod pokličkou je milá a především si hledá nové přátele. To, že se stala beruškou, jí nejvíc pomohlo v sebevědomí o tom, že může zvládnout víc, než si myslí. Avšak její tajná tehdejší láska k Adrianovi jí vedla k více nemotornosti, nebo aspoň takhle to vypadalo. Někdo mu byl posedlý, ale Marinette věděla, že by mohl být ten pravý. Potom, co se v třetí sérii, dalo by se říct, že začala chodit s Lukou, synem Jackyho Stonea, bylo jasné, že se možná dočkáme toho, že by Adrianette nebylo skutečné. To se však změnilo ku příchodu čtvrté série, kdy se s Lukem rozešla, kdy on sám zjistil, že její city k Adrianovi jsou silnější než právě k němu. To ale nezabránilo tomu, že pořád byli kamarádi. Poté, co Luke zjistil, že právě Marinette je beruška, se rozhodl opustit Paříž, aby byla v bezpečí a zároveň, aby její identita byla skryta. To jsme se dozvěděli k 18. epizodě čtvrté série Fishmaker. No ale vlastně, když si to takhle všechno probereme, tak Marinette celkově chce pomáhat na škole, na které je ať už formou různých aktivit, jako bývalá prezidentka třídy, kdy chtěla, aby si každý byl roven. Ale co se týče Dua, Chloe a Lily, a i když s Chloe neměla takový spor jak s Lilou, proč s Lilou? Jelikož právě její lstivost a touha vše svést na Marinette vždy skončila k tomu, že by se Marinette vyloučila ze školy. Ale jak víme, pravda se vždy ukázala. Ale to, že právě Marinette ukázala světu, co je Lila záč, tak všichni Marinette prominuli to, že jí křivě nevěřili. Ale to byla taková menší vsuvka ohledně sporu Marinette s Lilou. Na závěr u Marinette chci říct, že i když se prošla přes veliké ztráty ohledně Mirákul a nějakých porážkách, nikdy to nevzdala. Porazila monarchu a teď se musí vypořádat s Lilou, avšak dokáže to za pomocí hrdinů porazit Chrysalis, no to se dozvíme v šesté sérii. No když si ještě vezmeme pouto mezi Marinette a Adrianem, budou tedy spolu, jak jsme viděli ve finále páté série, no to si řekneme na konci videa. A teď se vrhnu na příběh o Adrianovi. Adrian Agrest je syn módního návrháře Gabriela Agresta a bratrancem Felixe Fatoma a syn Emily Agrest. Ale vlastně, známe ho vůbec? No to si povíme právě teď. Všichni asi víme, že Adrian vždy chtěl být se svým otcem, tedy chtěl s ním trávit více času, což jak víme se moc nestávalo. A jelikož jeho otec dělal věci, které dělal, aby oživil svoji ženu, Emily, tak svého syna měl rád, ale to je jen taková vsuvečka. Každopádně také chtěl prozkoumávat místa za bránou Vily Agrest. Což se díky kocouřímu Miráklu také podařilo. Poprvé v životě se stal z části svobodným a mohl poznávat více míst. A to, že se také dostal z domácí školy, právě na školu, normální. A našel si tam kamarády, sice měl omezenou možnost s nimi být, ale postupně s časem sérií si našel své místo. Bylo také zajímavé vidět, že byl zamilovaný do berušky, chtěl vědět, kdo to je, ale právě kvůli monarchovi nevěděl a pořád neví, kdo se skrývá pod maskou. Sice víme, kdo je to, tedy Marinette, ale chápem se. No každopádně v páté sérii se chtěl Gabriel více věnovat Adrianovi, jelikož mu zbývalo jen málo měsíců života, ne-li dnů. A jelikož mu zakazoval být s Marinette, do které se zamiloval, tak musel své city skrývat a být kvůli obchodní záležitosti z Tsurugi Industry právě s Gagami, což právě oba nechtěli a Gabriel se ho snažil od Marinette odpoutat, což se málem stalo, ale nakonec se vše převrátilo k dobrému prospěchu. Poražení monarchy mohl konečně být s osobou, do které se zamiloval, což je Marinette a pořád jí miluje. Tak. A to by byly menší příběhy o Marinette a Adrianovi. Možná jsem tady nezmínil některé informace, ale berte v potaz, že je mnoho epizod a já sám si už moc nepamatuju, co v nich bylo. Co se v jejich životních událostech naskytlo, řekl jsem to svými slovy. Tak možná jsem to řekl špatně, ale taky jsem toho řekl hodně. Jde o úhel pohledu. No teď jdem na vaše komentáře. A především o tom, co si myslíte, že se stane v šesté sérii s Marinette a Adrianem. Děkuji všem za vaše komentáře, jak Da356, tak i Alence Bertalánové,
kde uvedli, zda by mohli mít v budoucnu třeba dítě, což je asi taky hlavní téma ve fandomu, ale kdo ví, možná v 8. řadě se toho dočkáme. Zas i to, zda by mohl mít Adrien pořád z Marinet bez dalších tajností identit, aby jejich láska byla kompletní. Jak ale víme, pokud řádí zlo, city jdou stranou, ale možné je cokoliv. Jak to vidíme, tak i to, že vlastně bude Marinet a Adrien spolu i nadále během budoucí 6. řady, no možná ano, vzhledem k tomu, že Adrienovi už nikdo nerozkazuje či nezakazuje, s kým má být, tak lze usoudit, že by možná byli nakonec spolu. Ale zas, jelikož bude v Paříži nové zlo, tak je možné, že city dají za hlavu a budou se především věnovat porážce Chrysalis, ale to záleží, jak to každý bude vnímat. Ale co vy, jaký máte názor na to vy? Věříte, že budou spolu nebo své city odloží? No, zajímal by mě na to váš názor. A to je asi vše, jsme na konci tohohle videa. Děkuji všem za vaše slednutí. No a pokud vás baví moje tvorba, tak mě můžete finančně podpořit v podobě měsíčního předplatného, v podobě členství. Co je to za členství? No, jedná se o možnost mě a moji tvorbu podpořit, ale zároveň dostat výhody, jak videa o den dříve, tak i exkluzivní videa, či možnost zmínky na konci videa. To je ale na vás, zda mě budete chtít podpořit, a to je tedy vše. Za každý like či komentář budu hrozně rád, i odběr, abychom do konce roku mohli dát těch 10 000 odběratelů, kdo ví, snad to vyjde. A my se uvidíme nebo uslyšíme v dalším videu.